Okyže čau lidi, já jsem Kůča. Tus, já jsem Cezomér. A my vás vítáme. Po dalšího videa z Minecraftu. Dneska to bude další díl ze série Minecraft, ale... A co to bude dneska, CZ? Pokud na nás zasvítí slunce, tak schoříme. No, přesně tak. Dneska to bude taková kratší challenge, jenom aby se vám ukázali zase něco novýho. Myslím si, že na co se těšit, kámo, nedělej to, víš, co se stane. Vlastně je to takový mod, který z nás dělá, dalo by se říct, upíry. A jo, vlastně to se jak upíry. No vlastně jakoby, šlo by to použít, kámo, šlo by to Ajajaj, OK. Je to vlastně mod, který dělá to, že pokaždý, když přijdete na slunce, tak začnete hořet, dokud prostě neumřete. Takže, přesně tak, no. Takže to je docela hardcore, jako no. Kámo, OK. A je po mně. Kámo, to je ovce, tak až zabiju. Nejhorší je, že já pokud se nepletu, tak ono vám to už nikdy nezmizí, ten oheň. Je to, a mě to, kámo, zmizelo, mě to zmizelo. Zmizelo ti to? Yes. No protože možná je peaceful, víš, tak počkej, když dám normál. Jo, on je peaceful, dej normál, no. Já dám normál a to podle mě už nikdy nezmizí. Kámo, tak jakoby dal bych za cíl, určitě se hrát kyblík s vodou, který ty máš, když ho dej pryč. Který si dám pryč, lidi vydržte. Jo kámo, tak to zmizí, jo super. Zmizí to, co? Zmizí to, OK, no. Takže na začátek jsem vám ukázali, kámo, a vy jste mi napadlo, vy jste můžem dělat takovouhle cestu. A jdeme na to, OK, jdeme na to, vyhodil jsem kbelíky, každopádně teda cíl je jasnej, co se jmenuje, uděláme nějaký, ajajaj, už hořím, dobrý. Kámo, já mám 3 srdíčka. Hele, dáme si sem spawn point každopádně. Jo, to je dobrý nápad, jo. Nebo počkej, to by jsme mohli. Si ho kámo semhle do podzemí, když jsme upíři, počkej. Yes. Dáme si ho semhle, někam, tady třeba. Jo, tak já taky. A musíme, abych dal za challenge, když tady máme hezky vesnici. Tak, tady můžu, dobrý. Jo, běž trošku dal, kámo, naběhni tam, ahoj tam jakoby, udělej takovou tu cestičku. Já mám 3 srdíčka, tam už nemůžu, kámo, já umřu. Tak uděláme nějakou cestu do té vesnice. Rychle. OK, asi je po mně. Počkej, když nějakou cestu do té vesnice, tak počkej, já se jdu prokop. No, super. To je docela hardcore lidi. Jo, kam už můžem chodit, takhle koukej, přesně ty koukej. Jo, dobrý, dobře, ty tak můžeme jít něco natěžit. Jež. Máš nějaký ty, kámo, ty jsi dostal nějaký ten potion, nebo jakoby na sebe. Jo. A víš, že ty stojíš pokaždý, jak zmizej, takže... Jo, jakoby... ono to je potion lidi, který dostanete, že nebudete hořet, takže já si to musím dát pryč. Ono, když umřete, tak potom minutu nemůžete hořet, takže hodíme si mlíko, CZ, hodíme si takhle mlíka, aby jsme to měli těžší, protože my jedeme hardcore prostě, CZ. Prostě jsme nejlepší, chápete to, a teď ty hejtovací komentáře, opravdu neumíte PvP, my víme, že to neumíme. To není dobrý. Tak já už jdu teda kopat ale kamene. Hele, dřevo, já si udělám tu lopatu. Já bych tu cestičku udělal širší, že já tady výjdu a schořím. Já si udělám lopatu, aby jsme se dostali do té vesnice. Kámo, ne. Jako, prostě jsem na to zvědavej, dostat se do té vesnice, Ne, kámo, ovce, ještě já ovce. Já jsem mrtvej. To přežiješ. Ne. OK, tak ne. To nezapomeň si udělat, dá to mlíko, ty máš ten efekt, že ti to nic nedělá, jo, takže si dej mlíko. Nemám, já ho nemám, ale tak dám se stejně, pro efekt. Ne, já ho mám, ale nemám ten efekt. Chápeš? Máš ho, to nevidíš. Aha, ale tak už ho nemám, už jsem to vypil. A mohle, okay. Tady mám uhlí, jaký štěstí. Uhlí, nice, OK. Yes. Já jdu udělat takhle hezkou cestičku, koukneme se, kde jsi... OK, to jsem neměl dělat. Já slyším, jak hoříš prostě, jen trp, nemáš vize o sluníčko. Takže počkej, tady je slunce. Kámo, taky upířit, jo. Upíři to nemají lehký, kámo. Kdyby se měl sebeš vít noci, si taky budeš jakoby hořet. Jestli to jakoby jenom jakoby jo, nastavený no, mod, jakoby... by si nemusel hořet. Vidíme, no. Kámo, chudáci upíři. Mám kamenej krumpáč. Mě je kámo upíru líto, když to vidím takhle. Tobě ne. Tak to mě vysáli krev, že jo? Cože? Nechce mi vysáli krev. Takže jo, kámo, mám kamenej krumpáč a kamenou sekeru. Počkej. Teď se bojím udělat pohyb. Lidi, bojím se teď udělat pohyb doleva. Snad to stihnu. Ne, nestihl jsem to, umřu. Okay, a kolik máš srdíček? Nula. Aha. Okay. Že už jsi umřel po druhý. Já vím, hej dáme challenge, že umře Mínka. Kolikrát jsi umřel ty? Jednou, ty? Počkej, kecáš. Já fakt umřel jednou. Fakt? Jo? Ukaž, počkej, koukám do chatu. Podívej a jo, se. Asi jo. A to je počkej, to? Fakt jsi umřel jenom jednou, jo? Jo? Tak lidi to poznají, tak jestli lžu, tak lidi mě zhejtí. Já hořím. Takže počkej, fakt nelžeš, CZ, jo? Nelžu. Tak dobře, takže CZ jméne jako vede vlastně, vede o jedno úmrtí. Kámo, já teď udělám takový základ, jo, já si musím dát zase tohle. Tak protože takom by jsem nehořel. Já si musím dát mlíko. Tak. Vždycky si nezapomeň dát mlíko, když umřeš, CZ, jo? Yes. Tak to jich poznáš, že budu hořet náhodou. No, dobrý. Kámo, teď udělám takový základ bod. Jak seš na tom? Na upíra to hraju docela dobře. Na upíra hraješ dobře, no, jako, ne že ne.
Kam pojď se podívat, zase tady postavkej baráček, ty prostě... Já si jdu udělat kamenný nástroj, tak počkej. Tak, kamenný nástroje, OK. Co znamená lidi, napadlo, pozor. Geniální nápad, co znamená. Sázet stromy a chodit vedle těch stromů. IQ 300, kámo. IQ 300, no, co znamená. Tak počkej, to se musí obětovat a sázet ty stromy. Saplingy, saplingy. No kámo, jako vysázet stromy... Kolikrát už jsi skořel? Vysázet stromy by se hodilo. To je dobrý nápad. Tady jablka, ho vezmu. No a jsem mrtvej. Takže to bude vyrovnaný teďko, no? Prosím, hej, my musíme se získat jídlo, cz. Musíme... Kurňa! Musíme se prokopat tý vesnici, tam budou určitě nějaký suroviny. Ukradneme jim potom úrodu, chudákům. Yes, tam... Kámo, úroda, už jsem u vesničanu, jdu jim ukrás úrodu. Ne, úroda? Voda. Jo, kámo, ale tady je voda, to je dobře, to nebudu hořet. Kámo, okay. Voda. Jo, ty kbelí klid. Kámo, počkej, to si děláš srandu, ne? Mám vodu, yes, kámo, voda. Já si musím ještě dát, jakoby... Jo, ale ono hoří, že vylezeš z té vody, oh shit. Jinak lidi ty kbelíky jakoby už použít nesmím, jo? Protože to jsem měl z kreativu, to by bylo moc easy, takže já je vyhodím. A můžu se tady portnout? Asi ne, já to měl jenom kvůli mlíku. Takže počkej, já bych za to já jdu krás úrodům vesničaným takhle hezky. Jo, ty jsi takhle tady tudy prošel. Kámo, ta voda, to je dobrý nápad. A počkej, kámo, ty kbelíky nemůžeš používat, ale z toho mlíku. Ah! Okej, já jsem je vyhodil ty kbelíky, že jo? Takže vlastně můžeš chodit teďko furt tady. No, vylejme si tu vodu, že jo? Hele, zkus najít irony. Irony, mám no, najít. Že bychom já si udělali... těžit. Že bychom já udělali nechci. Ty, ne, víš co? Kam jo, voda, já tady vodu. Tak, jo, kámo, tak pojď, můžeme už jít rovnou. Můžeme jít po vodě hezky. Ale stejně proč, hoříš, jakoby. A, proč to mátíš tou lopatou, kámo? Nemám sekeru totiž. Aha. Tak to pak jo. Chtělo by to udělat ty ironových belíky, že jo? Yes, to jsem měli, co? Víš co, tak já jdu pro iron, kámo, ale můžeš skákat v té vodě, proto tě hituje. No nemůžeš, no, to byl... Ale máme jídlo, to je taky nice. Když skočím, jo, hituje tě to, no. No, a ty vyplav nahoru, vyplav nahoru. No, to na... moc nejde. Počkej, já přeskočím do vody, rychle přeskočit a... Dobrý. Já jdu rychle plavat tady nahoru, takhle. Co zabiješ spíš dřív, ne? Jo. Kámo, fakt ten iron by to chtělo. Já jdu pro něj, jdu pro něj. Kámo, stačí tři, no vlastně 6 ironů pro nás dva každý. Kámo, budeš hořet na lodi, asi budeš, co? Jo, to určitě. Hej, zkusím to, já to zkusím, počkej. A to je dobrá idea. Já to zkusím, jdu si pro loď. Parkour do oceánu, o! To bylo těsný, okej. Okay. Jak seš na tom CZM, mám nějaký já tady irony. Teďka kopu irony a zatím jakoby být. Já jdu udělat to, jsem chleba. Zasek. Udělá chleba, se vydílu. Irony ty budou asi níž, než jsme teďko, jakoby, že jo, logicky no, asi. No, asi jo, nebo to asi jo. Nebo oni se generují asi random, ne, tak asi jedno. Počkej, co, irony? No. No. Tak kam, doufám, že budu mít štěstí, jestli ne, tak to je docela v loji. Každopádně potřebuji torčky, kde tady bylo to... Tady byly, nice. Kámo, tu loď chci, počkej, já zkusím tu loď, ale asi budeš hořet si myslím, co? Já si taky myslím, že, no to nejsi ve vodě, tak asi budeš, počkej, jo. Počkej, zkusíme. Ale mohl by to být nějaký bug? Počkej, hořím, teď hořím. Nehořím! Nehoří. Nehořím, fakt nehoříš? Nehořím, kámo, na lodi, to je super! Tak já a mám těžit teda ještě kvůli tomu. Jo, potřebujem irony. Hele, ta loď by byl tím pádem docela dobrý dopravní prostředek, jako by, víš co? Yes, jako jediný asi. Jako jediný, no. Že by si dělal třeba po Minecraft světě prostě různý řeky a pak by si pomocí toho, víš co? Yes. Kámo, tak doufám, že teď narazím na ty irony, protože jako už jsem docela hluboko. Kámo, já jdu prozkoumat tu vesnici. Kámo, tam by mohly být irony v čestkách. No právě, no. Ale jo, běž do TT. Oh, mám irony, to si děláš. Fakt, sem, tak nice. Jo, nevypadá to, že tady kovárna, jako nevidím jí. Víc, kámo, tady Iron se narazil na kejvku, to si děláš srandu. Jako fakt. Taky štěstí, jo. Nice. Otázka, jestli stihnu přeběhnout, počkej. Drž mi palce, jo, kámo. Kolik nám stačí běž, kámo, dveře prosím nějaký. Ne, dobrý, tady je voda. 8 ironů to stačí, ne, 8 ironů. No, snad jo. No, proč to natěžím víc? Kam to se regeneruje? A mohl bys si vzít helmy na hlavu, on to třeba jakoby... Jo, z helmy! Zkus no. Helmy, no, super no. Nápad. To je láva. Počkej. O, oh, creeper. O, oh, man. To je už mrtvý, CZ. O, oh, man. Já počkej. Budu mít i iron na helmy, kámo. Já jdu, počkej, udělat tady nad sebou ty. Tak. Ojojoj, ojojoj, to jsem nechtěl úplně. Dobrý. Teď bych neměl hořet. O, a už hořím, ale nic mi to nebere, dobrý. Počkej, já doufám, že ještě nějaký iron, já bych chtěl pro tebe helmu teda aspoň. Kámo, dobrý, tady nehořím, já chci do knihy. Ne! Hej, to je kejvka hluboká. Ne, počkej, rychle do studny, rychle do studny. Ještě, že tady studna. Ne, je tam studna? Kolik jsi bylo srdíček?
Tam není nic, kámo. Mám 3,5, to není moc, ale mám jakože to. Tak počkej, já tě přijdu zachránit jak chrabrý rytíř na bílým koni. Nebo, chápeš, jak se to říká. Dobrý, tady já se nemůžu, já nemůžu dát cestu domů, já už ji mám. Jo, dobrý, kámo, jsem v knihovně, jdu jim ukrást knihovny. Kde mám sekeru? Nemám sekeru, nemám sekeru, no. Jdu, kámo, oznamuj. Kámo, ty vesničani, to jsou takový zloději. 32 emeraldů za Fire Aspect 2? Cože? No? No to jsou fakt zloději, ty vesničani. Hele, jak už by, je noc. Jak by se nazval? Už je noc teďko, mám to zkusit. Kámo, že když to jako nepůjde, tak ti to zabije. Nic mi to nebere. Nic to nebere, jo. Tak nice. Kámo, v noci seš v bezpečí prostě. To je tak dáme den. Ne, ty jsi zlej. Kámo, pomoc, pomoc. Dobrý. Počkej, ale jo, dobrý. Já zkusím... No. Nic neskusím teďkon. Umřu teďkon, možná tak. Kámo, v té vesnici nic moc není, jako. Jenom nějaký to že jo. A jako ani ta nebylo v tom, v... Kam mám kyblíky, jo, kdyby něco. Ono to tady hlavně není, jakoby kovárna, aspoň nevidím. Už tam... Rychle do oceánu! Já chci pro moji loď a jdu na výpravu, jinak se znamená lidi prej ty, ty kyblíky. Ne, ještě ne, bude asi jenom jedna helma. Kolik potřebuješ na helmu? Počíva se tohle ještě jedna dvojka, tady nejde plavat, co, to je škoda. To plavání je super v Minecraftu. Mám na jednu helmu, že tu helmu hodím tobě, no. Jo, zkusí hodit mě. Kámo, náhodou, co ty říkáš na ty nový verze Minecraftu? Mně se mi na to líbí, jak je to plavání. Fakt, mně se docela líbí celkově ty verze. Tak mám pro tebe helmu, kde jsi? No, můžeš se portnout za tu vesnicí. Ne, já si tam dojdu. Protože jsem hardcore player jo, Minecraft. Jo, vlastně, já jsem takový v oceánu docela v bezpečí. Tak počkej, pojď za mnou. Já ti hodím tu vodu, že jo? To je ty kyblíky a helmu. Hodím ti kyblík s vodou, tak. Já tady pluju teďkon po oceánu. Já kouknu, jestli tady není nějaká jiná vesnice ještě v okolí. Měl bys si vidět mám kyblíky s vodou, kam, že už tě můžu najít. Ale já jdu teďkon tam, jak jsme byli s to, jak jsme tam začínali, jo? Ahoj, už tě vidím. Okay. Co ty helmy? Funguje to? Jdu ti tu helmu hodit. A funguje já to nebo ne? Zkoušel jsi to? Já nevím. Na, zkus to první, já chci, abys byl překvapený. Ty jsi to neskoušel, jo? Neskoušel, no. Ne, pak jsem to neskoušel. Jo, dává ti to damage. Au. Snad i větší, ne? No a tady máš kyblíky, koukej. Kyblíky se hodí. To co znamená, ty jsi rozenej ten, horník. Tak čuj! Ne! Ne! Nemať mi do toho! No a teď se tam chcípně klidně. Umři! Umři! No já mám svůj crafting, takže pohoda. No tak jako já myslím, že jsme to zvládli. Já myslím, že jsme to zvládli dobře zatím. OK lidi, tímhle asi bude končit naše výprava. Chtěli jsme vám prostě takhle jenom ukázat další super mod. A myslím si, že tenhle ten je určitě dobrý i třeba použít do nějakých modpacků, třeba něco s vampírama nebo takhle. A nebo, co mi přijde teda ještě lepší, nějaká minihra nebo prostě nějaký challenge na Minecraftu. Myslím si, že to určitě stojí za zkoušku. Kamo, co mě ještě zajímá, mohli bychom ještě zkusit Fire Resistance. A to bude fungovat, jo? Myslíš, že to bude fungovat? Jako voda? Jako asi jo, no. Když ale já jako si myslím, že jo. S tímhletím by se Minecraft dal hrát určitě jako docela dobře. Nebylo by to nic hroznýho. Třeba jak ale jsme... je to otravný. Je to otravný, ale nebylo by to nic hroznýho. To jsou houby, kámo, lo. Třeba jak jsme s Cezemenem točili tu lávu, jak každý 10 sekund Minecraft zapalí prostě láva, tak to bych řekl, že je vodo zhorší s tím hrát. Nebo ta jo, voda. Tohle to je takový prostě... relativně v pohodě, jakoby, no. Jako jo, jde to. Já se hodím Fire Resistance, myslíš, že to bude fungovat, jo? Já si myslím, že jo. Hoříš, ale nic si to nebere, no. Kámo, koukej, jaký jsem našel domeček, portni se. Já jsem se zachránil tady v té houbě, tady bych teďka bydlel. počkej. TP Cezemen Games. Cezemenovi se hrozně líbí houby, nechápu. Jo, mně se mega líbí houby v Minecraftu, je to mega zajímavý. Tady máš Fire Resistance, OK. Dík. Lidi, takže to bude všechno, děkujeme za sledování. Těšte se brzo na další videa a budou to teď trošku možná něco jiného než Minecraft, ale každý 10 sekund. Například chceme natočit už konečně hrady, nebo SCP. A je ruletu vám chceme natočit. A ruletu. A tak se můžete těšit a to bude všechno, děkujeme za sledování. Mějte se a ahoj!